Takže já vás všechny zdravím. Mám tady krásný balík Adventure Fishing. Jsem úplně zvědavý, co tam bude. Možná to trochu vím, ale určitě tam budou nějaké hezké věci, tak se necháme překvapit, co je v balíku. Adventure Fishing je firma, která zahájila činnost teprve nedávno. Založili člověk, který patří mezi nás rybáře a cítil potřebu změnit život. Tím, že změnil život, tak založil značku na oblečení Outdoor a prostě fishing. Wow. Takže takováhle krabice mě čeká rozbalit. Čepka. V téhle čemce omládnu. A vodost. Takže ji trošku povolíme. Tak, hele. Paráda. Čepka je skvělá. Tak, to tady máme dál. Jaký dres? Druhý. Tohle vypadá na moře, za což jsem rád, to je super. Křiklavý kraťásky. Tak to se mi bude u moře líbit. Paráda. Rukavice. Skvělý. To je přesně to, co potřebuju. To je co potřebuju. Zateplený, volný prsty na vláčku. Skvělý. Tak to je paráda. To je paráda. Tak, tady ještě máme. Ohoho. Takže na závěr. Botičky. Skvělý. Tady ze spodu budou dýchat. Tahování. Žádný velký šněrování. Super. Parádní pata. Mám rád, že na to nebudu potřebovat žádný velký věci. Tak. Balím.
proč já jsem se vlastně rozhodl pro značku Adventure and Fishing? Já to na těle ani necítím, je to lehoučký, docela to ochrání asi i proti větru, i když cítím, že to je prodyšný, prostě je to takový fajnový materiál. No. A když budu u té vody, tak to sluníčko, ten filtr 50, to oblečení, to vám pomůže. Takže speciálně asi v horkých letních dnech a někde u moře, možná až i v Ázii, vás to ochrání před sluníčkem a budete spálený a budete se v tom cítit příjemně. Já když jsem vozil klasické rybářské oblečení k jižnímu moři, tak jsem tam vždycky trpěl, horko a neprodyšný a všechno možný. Tohle si myslím, že je kvalita. A rozhodně nemají jenom tohle. Mají i ostatní věci, takže podívejte se na stránky adventurefishing.com a tam uvidíte i další věci.